Přeji vám krásný den a vítám vás u obrazovek u našeho souhrnu zpráv. První prázdninový týden máme již za sebou. Děti odpočívají od úkolů a školních lavic, my však ne. Pro nás prázdniny neplatí a proto jsme neustále v pohybu a na cestách po akcích konaných na Hlučínsku. Nahlédněme nyní pod pokličku dnešních zpráv. Hněvošice vydali knihu o své historii. S koncem školního roku se školy loučily s deváťáky. Ve Velkých Hošticích ukončili školní projekt. Myslivecké hody v Oldřišově jsou již tradicí. Dolní Benešov Zábřeh hostil fotbalový zápas. Obec Hněvošice se pyšní vlastní knihou. Publikace je časozběrnou vzpomínkou na léta minulá i současná. Naše kamera byla přítomna při uvedení knihy do života. Obec Hněvošice je půvabná vesnice, která se může právem pyšnit v mnoha oblastech. Z toho důvodu byla vytvořena kniha, která mapuje dění ve zdejším prostředí od dávné minulosti až po současnost. Kniha byla uvedena zaslouženým slavnostním setkáním, na které přijali pozvání občané obce i další hosté. Pro obec Hněvošice je dneska opravdu velmi významný den, protože křtíme nebo uvádíme do života novou knihu o Hněvošicích, vlastně první, která mapuje celou historii od první zmínky roku 1349 až po současnost. Součástí slavnosti bylo kulturní vystoupení dětských tanečníků. Mikrofonu se poté ujal starosta obce a mimo jiné popřál doktoru Plačkovi již nyní s předstihem vše nejlepší k jeho významnému životnímu jubileu, které oslaví v příštím roce. Autory této knihy jsou paní doktorka Magda Plačková a pan doktor Vilém Plaček, autoři, kteří napsali už 14 knih a toto je jejich 15. Jsme nesmírně rádi, že před několika lety se ujali tohoto úkolu a vlastně pro Hněvošice tuto knihu připravili. Na vzniku se obětavě podíleli i další občané. V tištěné podobě se zájemcům otevřel pohled do všech obecních oblastí, vše je navíc doplněno černobílými i barevnými fotografiemi. Kniha má 450 stran, vyšla v 500 výtiscích a od dnešního dne ji můžeme prodávat a rozdávat svým občanům a ostatním lidem, kteří budou mít zájem o naši knihu. A myslím si, že je to velmi dobrý skutek, protože se, myslím, velice dobře zařadí mezi ty obce Hlučínska, které už tu knihu mají a v podstatě doplní ty informace o regionu Hlučínska, které tady je vždycky potřeba a stane se takovou další kamínkem v té mozaice těch knih a těch možností čerpat informace o celém regionu. Následovalo symbolické skropení knihy a společný přípitek. Hosté přijali symbolické dárečky a samozřejmě i již mnohokrát zmiňovanou knihu. Kniha je významná i pro další generace a k zakoupení bude připravená nejen v samotné obci. Kniha samozřejmě bude k dispozici u nás na obecním úřadě v Hněvošicích. Knihu budeme také distribuovat do Hlučínského muzea a do infocentra v Kravařích. Každý rodinný domek v Hněvošicích poskytl ať už fotografii, anebo nějakou vzpomínku, která se promítla do té konečné verze této knihy. Takže všem moc krát děkuji. 9 let základní školní docházky je již za nimi. Mladí studenti se po prázdninách rozejdou do nových škol a tak se ta jejich základní, tedy pedagogové, s nimi chtěli rozloučit. V jakém stylu to kde pojali, vám ukážeme v následující reportáži. V Kravařích se rozloučili žáci 9. ročníku se svou základní školou a proto bylo nutné takový slavný den také důstojně prožít. Na slavnostním předávání pamětních listů absolventům 9. ročníku naší školy se rozloučíme ze 43 žáky naší školy. Deváťáci si uvědomovali důležitost těchto chvil a k této příležitosti se dostavili slavnostně ustrojení. Mladým mužům i slečnám to moc slušelo. Já si myslím, že na své cestě základní školou udělali opravdu velký pokrok a že dospěli v mladé lidi, kteří se ve světě neztratí. Připraven byl kulturní program, který zásluhou textů v písních vháněl chvílemi do očí slzičky dojetí. K žákům obou tříd promluvil ředitel školy i zástupce města. Spolu s dalšími hosty se ujal slavnostního ceremoniálu. Kdy po 9 letech završili své působení na škole, ať už v Koutě, v Kravařích, a vlastně po prvním velkém životním rozhodnutí se vydávají na další studia nebo do učení.
chtěl bych jim popřát všem, ať ta jejich životní cesta a to budoucí profesní zaměstnání jim přináší sebeuspokojení a radost. Každý z žáků byl jednotlivě jmenován. Pro vzpomínku na svou základní školu přijal pamětní list a symbolické dárky. Mým největším přáním všem vycházejícím žákům 9. ročníku je, aby byli dobrými lidmi a aby v životě byli šťastní. Konec června znamenal také konec docházky do základní školy pro žáky a žákyně v obci Sudice. Dneska je slavnostní vyřazení žáků 9. třídy, kteří ukončili tady základní školu v Sudicích. Je jich celkem 10, to znamená 3 kluci a 7 holek. Deváťáci byli velmi šikovní a jejich školní výsledky i chování zasluhovalo pochvalu. Mladí lidé se sešli v prostorách obecního úřadu, kam se s nimi přišli rozloučit zástupce školy i obce. Jednotliví odcházející žáci obdrželi na památku pamětní list a dárek k dalším pomyslným krokům vstříc budoucnosti. Na památku se chlapci i dívky podepisovali do pamětní knihy. Určitě je to velká škoda, že už nám odcházejí, budou nám opravdu chybět. Byla to vynikající třída, studijní třída. Vlastně 9 z těch 10 žáků pokračuje na středních školách, na gymnáziích nebo středních školách s maturitou. Byla to opravdu výborná třída. Na závěr se žáci naposledy společně vyfotografovali a přijali osobní blahopřání přítomných hostů. Úřad jim přeje všechno nejlepší, aby se dobře učili, aby to zvládali, protože neví, co je na ně čekat. Držíme jim palce, aby dělali svým rodičům a škole čest. S prvním červencovým dnem je zpět začátek prázdnin a to pro děti znamená žádné úkoly a brzké stávání. V nejedné z našich obcí tento den děti bujaře oslavili. My vám přinášíme reportáž ze Strahovic. Děti ze Strahovic se bavili na dnu dětí. Malí návštěvníci si mohli vybrat z velké škály soutěží, které propojilo jedno zajímavé téma. Dnešní den si připravil klub rodičů při základní a mateřské škole ve Strahovicích odpoledne pro děti s názvem Vítání prázdnin s vodníkem. Pro ty nejmenší byl navíc vybudován také provizorní akvapark, kde se mohli v horkém počasí schladit. Ale děti měly možnost si také zaskákat ve skákacím hradu. Máme tady skákací hrady, máme tady koně, připravili jsme hry s vodou, takže na tento krásný letní den určitě super odpoledne. Připravili jsme si pro děti spoustu soutěží, her, rozdělili jsme je do týmu, budou hrát soutěže proti sobě. Tematicky jsme to zaměřili na vodníka, s tím, že v těchto horkých dnech mu vysychá rybník a připravili jsme hry soutěže s vodou, aby děti mu pomohli vodníkovi zachránit se. Rodiče pak mohli posedět ve stínu slunečníku a v připravených stáncích si objednat něco dobrého. Myslím si, že je to úžasné. Tady celý program a veškeré ty aktivity, které se momentálně odehrávají, připravili rodiče. Děti jsme rozdělili do družin podle barev. Mají trička i podle barev vytvořená, aby jsme je poznali, aby mohli soutěžit mezi sebou, aby se nepletli, nemotali se mezi sebou. Je tady nachystáno občerstvení, spousta zábavy. Samozřejmě jsme teďka někdy v jedné třetině, dejme tomu, našeho programu, takže myslím si, že den se vydařil. Já doufám, že děti budou spokojené, že budou spokojeni samozřejmě jejich rodiče nebo příbuzní a přátelé, kteří tady je přišli doprovodit. Reportáž z Holštic nám přiblíží ukončení školního projektu s názvem Společně za chemii. Holštičtí žáci v rámci zahraniční spolupráce společně s polskými spolužáky pracovali na chemických projektech a pokusech. Ty pak představili svým mladším kamarádům. Projekt, který představoval chemii v mnoha poutavých a zajímavých podobách, dospěl do svého závěru a to v obci Velké Hoštice. Na našem společném posledním setkání vítám tady Poláky, vítám tady naše deváťáky z rodičí. Jsem moc ráda, že jste se hekli. No, my jsme se snažili zajistit takový projekt, aby se Poláci z naší školy dali dohromady a aby zažili v chemii všechno, co se týče praxe a podívali se do různých podniků a zkusili si pokusy, jaké to je na vlastní kůži.
Jedna část proběhla pod širým nebem, druhá pokusná čekala na účastníky v prostorách školy. Tak aby to bylo se vším všude, tak jsme vytvořili dneska ráno s dětmi periodickou tabulku prvků, což představují muffiny s jedným papírem a máme tam všech 109 prvků a každý si může vzít prvek, který je jeho oblibou nebo neoblibou a schutí si ho vychutnat. Teď se přemístíme na druhou fázi, kde uvidíme chemie hrou, chemické pokusy, kde máme dneska kapalný dusík, máme helium, máme suchý led a máme samé takové extravagantní pokusy, s kterými se běžně nesetkávají. Jednotlivá chemická počínání byla doplňována o odborný komentář, co se právě před očima odehrává, co je k pokusu potřeba, jaký je správný postup a podobně. Se mělo sice účastnit více Poláků, ale bohužel už mají prázdniny, takže jich je dneska 25, jsou to žáci z rodičí a učitelé a naši tady jsou vlastně deváťáci a pár osmáků, kteří se přišli podívat, protože se zajímají o chemické pokusy. Já jsem velice rád, že naše škola má družební jaksi takové akce s přátelenou polskou školou v Nedze a jsem rád, že spolu dojde takových projektů, které jsou dotované a získávají dotace na pěkné akce, na společné výlety, na společnou výměnu zkušeností. Toto ukončení bylo doladěno do posledních chemických detailů, včetně perfektního nápadu začlenit tento obor i do sladkého občerstvení. Myslivecké hody s vynikajícími dobrotami proběhly v Oldřišově. Tato akce je zde velmi oblíbenou a na dobrou zvěřinu si zajdou i přespolní. Nakoukněte s námi, jak příchozím chutnalo. Zatímco rtuť teploměru stoupala k příjemným letním hodnotám, kuchaři a kuchařky v Oldřišově se rovněž zapotili, ale při přípravě dobrot u zvěřinových hodů. Připravili jsme si dneska zase opět tradiční zvěřinové hody. Výjimečně to nemáme v parku, protože náš zámek se rekonstruuje, takže kuchyň tam není funkční. Výběr připravených lahůdek a pokrmů byl opět velký. Všecko se tady připravovalo, vlastně to všechno čerstvé, dneska přes noc. Takže máme tady výpečky, kančí, máme svíčkovou, šípkovou a guláš zvěřinový. Hosty přivítala nová originální kuchyně a zároveň výdejna jídel. Naši kuchyni jsme vybudovali ze starého vagónu. Občané mají tyto zvěřinové hody ve velké oblibě a také letos si přišli pochutnat. Svíčkovou, guláš, klobásy a další speciality konzumovali zájemci přímo na místě nebo si jej kupovali a odnášeli do svých domovů. Na své si při této akci přišly i děti u připravených aktivit. V Dolním Benešově Zábřehu proběhl netradiční fotbalový zápas. Každoročně se na místním hřišti utkají faráři proti benešovskému výběru. Vrcholem utkání byly penalty. V Dolním Benešově proběhl již po páté fotbalový zápas, kdy se proti sobě postavili týmy, jejichž složení není ve sportovní branži až tak standardní a obvyklé. Už po páté se setkávají faráři z ostravsko-opavské diecezie a hráči Kolovratu, kteří hrají hlavní zápas, mezi tím jsou zápasy mládeže. Hráči, hosté se sjeli k zápasu ze vzdálených míst naší republiky. Po páté jsme se střetli, výsledky jsou různé, většinou trošku měli Kolovrati navrch, co se týká výsledku. No nejvzdálenější za kněze je hlavní kaplan armády České republiky, plukovník Knichal Jaroslav, ten přijel z Prahy. Už před zahájením zápasu vítala příchozí dechovka, která hrála k poslechu a v mnoha případech i ke zpěvu. Zápas byl rychlý a dynamický, ale i během hry nezapomínali hráči na pravidla fair play. Na závěr došlo i na penalty. No tak, mně se moc dobře nehrálo, jelikož to je tak asi po roce, co jsem se postavil na trávu, jinak hrajeme futsal, ale je to sranda, člověk do toho hrále co, zdá do toho hodně, proč ne? My jsme rádi za krásnou remízu, to je krásný, ne, pro nás výsledek. Začali přitahovat a už jsme nestíhali na to a ty penalty nás zachránili celkem. Perfektně, spokojení s výsledkem, spokojení s manšaftem, maximální. Lidé podpoří tu účast, je vidět, že tady je hodně lidí a chceme pokračovat a teď budou ještě po nás střílet penalty ženy, což je taková, myslím, záležitost, na kterou se lidé těší. Do této fotbalové akce se zapojili i ženy, které sázely do branky jednu penaltu za druhou. Děkuju panu Bohu, že nám dal počasí luxusní, pak děkuju chlapům, že přijeli, Kolovratům, že byli zase prostě takový vstřícní, ohleduplní. Výsledek jsme mohli ovlivnit, ale dali jsme do toho všechno, co jsme mohli. Děkuji všem, že přišli, lidem. Sportovní tečka na závěr a jsme na konci našeho souhrnu. Věřím, že jste se mnou strávili příjemnou chvilku.
Pokud vás zajímá více zdění v našem okolí, zadejte si do vyhledávače www.hlucinsko.tv. Zde najdete více z našich reportáží. Já se s vámi pro tuto chvíli loučím a přeji vám příjemné dny.